Bobby, výhra nad Třincem 5-0, jak to chutná? Tak my samozřejmě jsme se myli s tím, že chceme hrát jednoduše a co nejvíce jim dostat pod kůži, protože ty zápasy předešly z naší strany, ty první třetiny nebyly takový, jaký bychom si představovali, a jsem velice rád, že se nám to podařilo se jim dostat pod kůži a z toho proměnili chyby a dali jsme 5 gólů, což je super. Byla větší motivace kvůli finále, který jste tady odehráli? Nemyslím si, že by byla nějaká větší motivace, protože motivace je vždycky ten zápas vyhrát a my víme, že dokážeme porazit kohokoliv, když se držíme toho plánu, jaký máme. A co se změnilo, protože předtím jste 3x prohráli a docela jste měli problém dávat góly a dneska velký rozdíl? My jsme nějak nic moc neměnili, my opravdu věříme v to, co nám funguje už třetím rokem a šli jsme si zatím prostě a ty góly tam napadaly teď. No, co říkáš na výkon Henryho Kiviha? On je úžasný. Já musím hrozně pochválit, protože ten kluk za prvé je skromný, je pracovitý a kdykoliv naskočí do té brány, ať to bylo minulý rok nebo předminulý, tak vždycky podal úžasný výkon jako dneska. To samý dneska dostal C-čko Jeremy Blaine a hned 2 góly a asistence. Taky parádní. Super. Jay je ten typ toho hráče, který ty body musí nebo měl by sbírat a dneska to jenom potvrdil. V neděli vás čekají Vary, tak co od takového soupeře čekat? Nepříjemný bruslivý mladý tým. Každý rok tam mají hodně pracovitých kluků, takových mladých, kteří jsou nepříjemný jako osičky, ale na druhou stranu my je máme taky, takže se bude očekávat nějaký hodně bruslivý hokej. Doufám, že z naší strany úspěšný. Perfektní, děkuji. Děkuji.